minulé epizodě John neskončil moc dobře. Po bídě, kterou dostal od Ghostry, se těžce raněnej celou noc vláčel ulice Malos Santos. Přemýta je o tom, jakým způsobem se těm zeleným šmejdům odvděčí. To až do chvíle, než se ozvaly pracovní povinnosti. Ernesto? Právě ti volám z CPZky. Byl jsem zadržen za něco, potřebuji, aby si přijel. Do prdele. OK, kde seš, na Mission Row nebo v LSSD? To jsou šerifo, takže Mission Row, ano, LSPD. Dobrý, tak já jedu. Si, dobré, hrácí a směj se. Takže co se stalo? No, já jsem na schůzku, myslel jsem, že sekuritka tam bude, ale jo, ty jeden myslíš usnul tenhle, ten incident u Vukafe? Jak o tom víš? Security. Oni to ode mě dostali za úkol. Jako? Hlídat tě. Kvůli čemu, kdo, proč? Kvůli té trávě v tom skladu posraným. Neměli by spíš uníst mě, když jsem to jako moderovala? Ne, ty skurvení šerifové jsou tak skorumpovaní, že za nějaký prachy z nich asi dostali, kdo za nima s tím přišel s tou informací a řekli moje jméno. Jinak, co po tobě chtěli? Chtěli jména těch, co přišli s tou informací. A když ty jména nedonesu, tak aspoň mám donést 350 a co ztratili na tom. Mia zamaskovala Johnovy rány nejlépe, jak svedla. Společně vyrazili právně zastupovat svého mandanta Ernesta do celý předběžného zadržení na policejní stanici. Ale dobře. Jsi u doktora? Jo. Co ti řekl? Měl jsem vnitřní krvácení. A s tím tady chodíš a jdeš hájit prostě lidi a podobně. Hlásil jsi to na policii? No tak to 100% nahlaš. A hlavně můžeš případně poprosit o pomoc tvoje kamarády. Já vím. Se kterými jsme měli schůzku. Tito kamarádi už o tom ale ví, jelikož Johnova zranění ošetřovala samotná kolegyně pana Chenga. Po této obhajobě se stejně vydal na schůzku s Číňany, kteří mu vyjádřili plnou podporu v řešení problémů s pouličním gangem Grow Street. Kdo by to byl čekal, ale po dlouhý době se Johnovi ozvali i zástupci samotného kartelu. Halo, no a z basy ven? Hola. Senior. Já si myslím, že bychom si měli promluvit, co je na to. Dobře, a o čem? To vám řeknu na místě. Já teďka to mám docela hodně v práci, byl byste ochotný dorazit do Weaselu? Tak si udělejte čas. Weaselu, ale... Já vám pošlu GPSku. Do 45 by byl rád, kdybyste tam byl. Gracias. A kdo jste, pane? John by se velice rád vyvaroval dalším únosům, proto chce nadále všechny schůzky pořádat v budově Weasel News. Ale zároveň je pod tlakem kartelu, který si schůzku s ním dokáže sjednat i bez jeho souhlasu. Rozhodl se s nimi setkat na domluveném místě s pojistkou, že ho tam odveze Mia, která u svých přátel dohodla uspořádání cyklovýletu poblíž místa schůzky. Ule. Dobrý den, pane. Říkal jsem, že máte přijet sám? Jo, já se omlouvám, to je jenom moje manželka, ona nic nemůže říct, nemůžu jí donutit cokoliv říct a řekl jsem jí, že jenom jdu s klukama na baseball. První věc, co bych chtěl řešit, koukal jsem, že ten článek jste v tom videu nějak smazal, ale stránky města, přímo na Weasel články, tak tam je furt. Jo, to chcete taky smazat? Si, tak říkal jsem všechno. Na setkání se probíraly tajné informace a přes veškerá neblahá očekávání dopadla pro Johna dobře. Dokonce se i samotný kartel, kterého se John tolik obával, rozhodl poskytnout podporu v jeho snažení proti Los Santoským pouličním gangům. Uvidíte, kolikový skurvení! Co se motorkářů týče, byly mezi nimi stále nějaké rozepře. Odpojil se od nich Padre, Řezník společně s Barbie. Přesunuli se do města, kde dál žijou svým zvrhlým životem. Ahoj, pusinko, nedej si masku, jo? Je to tady horký přímo, ty jdeš přímo do akce. Jo, pěkná maska, vole, chceš nějakou? Takhle? Skurvený amatér! Jako vždycky. Kdo to je? Tady máš svůj testosteron, který jsi chtěl. Ne, to je... Přesně on to je. Právník z Johnovy firmy se dostal do potíže, ale John naštěstí celou akci zastavil včas. A Mauricio se tu dostal se zraněním, oloupený o zapalovač, ke kterému choval citovou vazbu,
Johnovi to bylo líto, proto domluvil schůzku s pádrem ve Weaselu, kde měl tento zapalovač předat zpět Mauriciovi. Mezitím tam měl schůzku se zástupci JFC ohledně reklamy pro Mad Monk. Za černý žumpy McDel do prdele. To si neřekli, vole, že nebudou černý, vole. Hey, what's problem, man? Že jsi černý jako pneumatika. To smrdíš jak jeden. Dobrý, vole, dobrý, popičák. Máš problém, ty f***ing Christy. Zavolejte policie, zavolejte police. Zavolejte police. Panové, v klidu, ne. Proč tady ta bílá dreška by byla něco říkat do mý pleti, kurva? Drž mě, McDill, nebo se nevyslím, kurva. Jo, má tě držet, je albinský hovno. V klidu, pánové, v klidu. Radši ho držet, on čendý nezabije. Ukončete, prosím vás. Pane náčelník, myslím, že byste se měl omluvit tady pánům. Co seš, teď seš pirát, vole, nebo co, McDill, s tím vokem, nebo co, vole, mám tě natankovat do toho druhého voka, nebo se slepej, ale vidíš dva... Sorry, tři černý. Hej, uklidně to! Hele, v pohodě, jo, kusáku, vole, ti hrát do osmý míle, jo? Pane náčelník. Aby ti neuplet, aby ti z toho svýho skůrenu mustáše neuplet, vole, posranou práku, ty bílá držko. Prosím tě, jo? Nevšim se si, že je tady skurvený. A klid, jen. Skurvená plantáž, chápe? Hej, no tak. Dejte mi když tak tu vaši věc. My se nemusíme jako... Můžete jít. Schazovat na úroveň tady nějakýho vidláka, ty vole. Ano, hovnu chlapna. Jaký vidlák? A co je, dědo, vole, vyhrál si spolu. Zavři huba, mají rizalibu weapons. Ty počíjám na vás. Zavři pič. Oh, shit. Nice one, Pope. Na vás si počíjám. Vy ani nepáchněte. Go f*** yourself. To řekl ty opičáku černá. Go f*** yourself. Go f*** yourself. Čau, čau. I'm the beast of the Los Santos. Kurva. Tím sám bohužel tohle ten stopiš a má normálně vlastní, vole, nějaký vlastní život, vole, na kůlík má už. Jinak se tady napad. Sanky! A je. Oh shit! Ty kurvo! Čo to, jakou má káru? Dneska na RPčku oživlo rádio, Robovo. Jmenoval se Guns Radio a pak jak se na to Rob vysral, tak si to vzal nějaký cápek, nic se tam nedělo až teď. Dneska se tam objevil nějaký nový song, je to diss track a Weasel je z toho úplně v piči, protože to rádio bylo braný, že je pod náma a Leggett je přítel Weaselu, takže asi z toho budou problémíky, no. Později se ale dozvěděl, že problémy jsou ještě mnohem větší. Guns Radio tenhle song vydalo pod konkurenčními médii Daily Globe. Toto rádio doposud fungovalo pod záštitou Weaselu, ale bez jakéhokoliv oznámení ukončilo spolupráci s Weaselem a nyní funguje pod Daily Globe. Proto se sešli právníci z obou médií pro osvětu situace, než tu budou padat žaloby ze strany Weaselu. Tato nepříjemná situace bude jistě ještě eskalovat. John se mezi tím snaží přijít s novou vizí. Johne, nazdar, jak rád tě slyším. Poslal jsem ti na mail scénář od našich lidí, jak by ta reklama mohla vypadat, tak když tak to řekni svým. Ještě jedna věc, neměl by si náhodou zájem se zúčastnit randící reality show? Tak, ale já totiž nevím, jak to budu mít s prací, víš, jako to JFC je docela velká ryba a nerad bych jí jako nechal plavat. Hele, a co ten Chandler? Ten by byl úplně ideální na to. Nevím, kde je teď, ale Chandlera můžu ti odmluvit. Jo? Tak ať mě zavolá. Tak čekaj hovor od Chandyho, jo? A hlavně si možná připrav překladač. Nebo... Už se na něj těším. Paráda, Johne, měj se zatím, peace. Měj se, čau. Yo, I have a chance for you, man. Yeah, you have time, alright. Oh, John, zdravím, John. Zdravím i tebe, let's go, man. Ty krajo, ty pochytel accent, ty zniš dobrý. Dáš si nějaký jídlo? Oh, máš protein, proteinový tyčinky. Proteinový tyčinky, kouknu se. No, protein for candy. Musíš pořádně živit ty muscles, jo? Jo, mám muscle. Proteinový tyčinky. No bueno, man, ale máme tady čistý protein. Tyroči. Ty prý nějaký kundičky pro mne. Yes, velký kundičky. A hlavně televizní glory. Oh shit, budeš zvězda jak Will Smith, my man. Will Smith, anebo kanadská hvězda Justin Bieber, největší. Yo, Justin Bieber is... He's not man. On není chlap.
On je to pirátko! Alright. Máte nějaký smlouva, what can I sign? Yeah, man. No smlouva je, ale připravím ti nějakou a pak ti dám echo. My budeme si really rozumět. Yes, yes, my man. Yo, bro, my jsme propojeni. Ty jsi really dobrý a ty by za chvíli měl vypadat jak já. Not the skin, not the color of skin, but the muscles, the gains, you know, John. Alright, John. Dej mi vědět, můžem zajít to the gym na Brodnack Gains. Yes, dám ti cool. Okay, see you later, John. Další z nových pořadů bude Policejní akademie u LSSD, kterou podstoupí John i Henky jako reportéři v utajení mezi novými kadety. Na první výcvik byl pro rozhovor pozván i Daily Globe, a to z toho důvodu, že tento pořad měl pro Weasel zařizovat pan Grigory, neboli Victor Evans, který zanedlouho na to podal ve Weaselu výpověď a šel psát články pro Daily Globe, pro které zařídil tuto reportáž. Jestli se Johnovi v akademii zadaří a jak vyeskaluje vyhrocená situace mezi médii, se dozvíte jedině na streamu nebo v příští epizodě. Oh, shit.